Ahoj, zdravím vás od třetího dílu, což znamená, že už jsme ve třetím týdnu týhle tříměsíční naší cvičící hubnoucí výzvy do léta. Takže pokud jste až tady v tomhle třetím videu, tak já vám strašně gratuluju, protože vy jste moje motivace, abychom to zvládli společně všichni a zvládli to společně do května. Tak jo, třetí video je tady a pustíme se do něho. Začneme zahříváním, stoupneme si na začátek podložky nebo do jeho prostředka a jdeme se trošičku zahřát, ať se rozproudí celá naše krev a zahří se všechny svaly. Přitáhneme koleno k bříšku a dva poskoky do strany. Břicho, přitáhnout, poskoky. Přitáhnout, poskoky. Jedna strana, druhá strana. A raz, a dva, a tři, a čtyři, a pět, a šest. Jdeme 50 opakování. Kolínka jdou co nejvýš, snažíme se co nejrychleji provádět cvik. Nožka nahoru, dva kroky do strany a nožka nahoru. Střídáme levá, pravá noha. Přejdeme na druhý cvik, kdy dáme jednoho vpřed a půjdeme do výskoku, prohodíme nohy a jdeme do výpadu dolů. Nahoru, dolů do výpadu, nahoru, dolů do výpadu, nahoru, do výpadu, nahoru, do výpadu. Přidáme levá, pravá noha, půjdeme 20 opakování. Opět přejdeme do prvního cviku na zahřátí naše kardio. Jedna noha nahoru, dva poskoky do strany a druhá noha nahoru. Střídáme, opakujeme 50 opakování. A opět přejdeme do výpadu s výskokem a proměnou nohou, takže jdeme do dřepu, vyskočíme nahoru, prohodíme nohy, dýcháme do břicha, nezadržujeme dech. Opakujeme 20 opakování. Přitáhneme koleno k bříšku a dva poskoky do strany. Břicho, přitáhnout, poskoky. Přitáhnout, poskoky. Jedna strana, druhá strana. A raz, a dva, a tři, a čtyři, a pět, a šest. Jdeme 50 opakování. Kolínka jdou co nejvýš,
snažíme se co nejrychleji provádět cvik. Nožka nahoru, dva kroky do strany a nožka nahoru. Střídáme levá, pravá noha. Přejdeme na druhý cvik, kdy dáme jednu nohu vpřed a půjdeme do výskoku, prohodíme nohy a jdeme do výpadu dolů. Nahoru, dolů, do výpadu, nahoru, dolů, do výpadu, nahoru, do výpadu, nahoru, do výpadu. Přidáme levá, pravá noha, půjdeme 20 opakování. Opět přejdeme do prvního cviku na zahřátí na naše kardio. Jedna noha nahoru, dva poskoky do strany a druhá noha nahoru. Přidáme, opakujeme 50 opakování. Opět přejdeme do prvního cviku a zahřátíme naše kardio. Jedna noha nahoru, dva poskoky do strany a druhá noha nahoru. Přidáme, opakujeme 50 opakování. Přitáhneme koleno k bříšku a dva poskoky do strany. Břicho, přitáhnout, poskoky. Přitáhnout, poskoky. Jedna strana, druhá strana. A raz, a dva, a tři, a čtyři, a pět, a šest. Jdeme 50 opakování. Kolínka jdou co nejvýš, snažíme se co nejrychleji provádět cvik. Nožka nahoru. Dva kroky do strany a nožka nahoru. Střídáme levá, pravá noha.
přejdeme na druhý cvik, kdy dáme jednoho vpřed a půjdeme do výskoku, prohodíme nohy a jdeme do výpadu dolů. Nahoru, dolů do výpadu, nahoru, dolů do výpadu, nahoru, do výpadu, nahoru, do výpadu. Přidáme levá, pravá noha, půjdeme 20 opakování. Opět přejdeme do prvního cviku na zahřátí na naše kardio. Jedna noha nahoru, dva poskoky do strany a druhá noha nahoru. Přidáme, opakujeme 50 opakování. Opět přejdeme do prvního cviku na zahřátí naše kardio. Jedna noha nahoru, dva poskoky do strany a druhá noha nahoru. Přidáme, opakujeme 50 opakování. Tak a přijdeme do další části, do druhé části našeho videa, kdy budeme posilovat trošku na zadeček. Tak a půjdeme hezky. Sumodřep, výkop, sumodřep, výkop, sumodřep, výkop. Dřep jdeme co nejníže to jde a vykopneme s co největší silou před sebe. Jak kdybychom někoho chtěli odkopnout, někoho, koho nemáme rádi. Dřep až dolů, strčíme zadeček dozadu, dýcháme do bříška, sedáme se co nejníže to jde. Kolena nejdou přes naše špičky. A zadeček pokaždé, když se narovnáváme, tak stáhneme k sobě půlky. Cítíme, jak nás trošičku pálí a jdeme 15 opakování. Přejdeme do kleku na všechny čtyři. Zanožíme jednu nohu a s výdechem zakopáváme dozadu. Neprohýbáme se v bedrech, držíme to bříškem. A jdeme 15 opakování na jednu nohu, poté vystřídáme a jdeme 15 opakování na nohu druhou. Třetí cvik bude unožování do strany, kdy zvedáme nožku do strany, když pejsek občůrává sloup, 15 opakování. Dýcháme do bříška, nezadržujeme dech.
a jdeme opakování na druhou stranu. 15 opakování. Sumodřep, výkop, sumodřep, výkop, sumodřep, výkop. Dřep jdeme co nejníže to jde a vykopneme s co největší silou před sebe. Jak kdybychom někoho chtěli odkopnout někoho, koho nemáme rádi. Dřep až dolů, strčíme zadeček dozadu, dýcháme do bříška, sedáme se co nejníže to jde. Kolena nejdou přes naše špičky a zadeček pokaždé, když se narovnáváme, tak stáhneme k sobě půlky. Cítíme, jak nás trošičku pálí a jdeme 15 opakování. Přejdeme do kleku na všechny čtyři, zanožíme jednu nohu a s výdechem zakopáváme dozadu. Neprohýbáme se v bedrech, držíme to bříškem. A jdeme 15 opakování na jednu nohu, poté vystřídáme a jdeme 15 opakování na nohu druhou. Třetí cvik bude unožování do strany, kdy zvedáme nožku do strany, jako když pejsek občůrává sloup. 15 opakování. Dýcháme do bříška, nezadržujeme dech. A jdeme opakování na druhou stranu. 15 opakování. Sumodřep, výkop, sumodřep, výkop, sumodřep, výkop. Dřep jdeme co nejníže to jde a vykopneme s co největší silou před sebe. Jak kdybychom někoho chtěli odkopnout někoho, koho nemáme rádi. Dřep až dolů, strčíme zadeček dozadu, dýcháme do bříška, sedáme se co nejníže to jde. Kolena nejdou přes naše špičky a zadeček pokaždé, když se narovnáváme, tak stáhneme k sobě půlky. Cítíme, jak nás trošičku pálí a jdeme 15 opakování. Přejdeme do kleku na všechny čtyři, zanožíme jednu nohu a s výdechem zakopáváme dozadu. Neprohýbáme se v bedrech, držíme to bříškem. A jdeme 15 opakování na jednu nohu. Poté vystřídáme a jdeme 15 opakování na nohu druhou. Třetí cvik bude unožování do strany,
kdy zvedáme nožku do strany, jako když pejsek občurává sloup. 15 opakování. Dýcháme do bříška, nezadržujeme dech. A jdeme opakování na druhou stranu. 15 opakování. Teď už přejdeme na cvičení na břicho, tahneme si na záda, nohy dáme kolmo ke stropu 90 stupňů styčelním kloubu, ohneme fajsky k sobě a jdeme střídavě ruce za hlavu a jedna ruka se dotýká ze strany jedné nohy a druhá ruka ze strany druhé nohy. Jdeme takovým křížem 20 opakování. Teď následují hodiny, kdy jdeme 10 opakování na jednu stranu a 10 opakování na stranu druhou. Kroužíme nohama dolů a nahoru opačným směrem. Děláme takový velký kolečko, říká se tomu hodiny. Tenhle cvik je skvělý na spodní část břicha, ale i tu horní a střední. Třetí část cvičení na břicho, přejdeme do plenku a vydržíme minutku. Tohle byl cvik, o který jste si hodně psali, že byste ho chtěli ve videu, tak ho tady máme. Bříško vtažené dovnitř, zadeček níž, 90 stupňů v loketním kloubu, držíme, dýcháme do břicha, držíme, nepřestáváme. Protáhneme se do kobry a jdeme opakování znovu. Táhneme se na záda, nohy dáme kolmo ke stropu 90 stupňů styčelním kloubu, ohneme fajsky k sobě a jdeme střídavě ruce za hlavu a jedna ruka se dotýká ze strany jedné nohy
a druhá ruka ze strany druhé nohy. Jdeme takovým křížem, 20 opakování. Teď následují hodiny, kdy jdeme 10 opakování na jednu stranu a 10 opakování na stranu druhou. Kroužíme nohama dolů a nahoru opačným směrem. Děláme takový velký kolečko, říká se tomu hodiny. Tenhle cvik je skvělý na spodní část břicha, ale i tu horní a střední. Třetí část cvičení na břicho, přejdeme do plenku a vydržíme minutku. Tohle byl cvik, o který jste si hodně psali, že byste ho chtěli ve videu, tak ho tady máme. Bříško vtažené dovnitř, zadeček níž, 90 stupňů v loketním kloubu, držíme, dýcháme do břicha, držíme, nepřestáváme. Protáhneme se do kobry a jdeme opakování znovu. Lehneme si na záda, nohy dáme kolmo ke stropu 90 stupňů v kyčelním kloubu, ohneme fajfky k sobě a jdeme střídavě ruce za hlavu a jedna ruka se dotýká ze strany jedné nohy a druhá ruka ze strany druhé nohy. Jdeme takovým křížem, 20 opakování. Teď následují hodiny, jdeme 10 opakování na jednu stranu a 10 opakování na stranu druhou. Kroužíme nohama dolů a nahoru opačným směrem. Děláme takový velký kolečko, říká se tomu hodiny. Tenhle styk je skvělý na spodní část břicha, ale i tu horní a střední.
třetí část cvičení na břicho. Přejdeme do plenku a vydržíme minutku. Tohle byl cvik, o který jste si hodně psali, že byste ho chtěli ve videu, tak ho tady máme. Bříško vtažené dovnitř, zadeček níž. 90 stupňů v loketním kloubu, držíme, dýcháme do břicha, držíme, držíme, nepřestáváme. Protáhneme se do kobry a jdeme opakování znovu.